Znáte ty novinové titulky? Jak mít ploché břicho? Jak budovat oslnivou kariéru? Seznam módních doplňků ve výši vašeho ročního platu? Anebo jak zaujmout muže svého života neotřelými sexuálními nápady? Barbora Šťastná si myslela, že její báječný a oslnivý život začne až tehdy, kdy zhubne, začne meditovat, anebo si pořádně uklidí doma. Ale pak si uvědomila, že její život už dávno začal. Kniha Dobrá tak akorát je plná vtipných, ale pravdivých historek o tom, co se jí nepovedlo, co pokazila, anebo co nestihla. Ale tohle je její život a baví ji to, protože ona není žena z časopisu. Ona je prostě dobrá tak akorát. Chlapi, tuhle knížku asi moc neocení, ale vsadím se s váma, že ženy se v tomhle několikrát najdou. Já sama se tam našla nesčetněkrát.